S dvojitými písmeny BB si většina jeho obvykle spojuje zlatavý mok Budějovického budvaru. V posledních letech označují milovníci piva výslovnost Bibi nebo také BBčko. Také je produkt druhého Budějovického pivovaru, bývalého Samsonu, původně nesoucího název Budweiser Birgbaum. Jen málo kdo však dnes vzpomene na dvě B -čka spojená plusovým znaménkem, která připomínají prvorepublikovou obchodní slávu pánů Jaroslava Brouka a Josefa Babky. Ti dali díky svým podnikatelským schopnostem a obchodnímu talentu vzniknout populárním obchodním domům v Praze Plzni a Ostravě, jež veřejnost záhy začala lidově označovat jako broukárny. Oba pánové se vyučili obchodními příručími a nezávisle na sobě, ještě ani ne třicetiletí, dospěli k názoru, že obchodovat úspěšně s rozličným tovarem se dá jedině pod jednou střechou. Nepochybně je přitom inspirovalo zahraničí. Josef Babka dokonce jistý čas působil ve Vídni a především pak oba znali první skutečné obchodní domy, jejichž filiálky přišly do Prahy z Francie. Byla to vlastně náhoda, která svedla oba muže na Pražské škole Československé obchodnické komory, jejímž byly oba členy. Stejný nápad a společná investice vyústily roku 1919 na Pražské letné v přestavbu činžáku na první obchodák s označením B plus B. Josef Babka sice záhy kvůli onemocnění ze společného podniku vystoupil, ale souhlasil s tím, aby firma dále nesla v názvu jeho příjmení. Druhý společník, Jaroslav Brouk, si jako jediný majitel brzy uvědomil, že jeho šance jsou ve velkých městech nově vzniklé Československé republiky. A tak se stalo, že došlo v roce 1928 rovněž na České Budějovice. Město nemělo do té doby žádný takový moderní obchodní podnik. A tak, když si Brouk pronajal od Bohumila Smetany pětipatrový palác Lido, postavil ho Smetanu v otec Ladislav, na rohu Kněžské a tehdy Rašinovy ulice, dnes Karla IV., neskrývali budějčáci zvědavost. Z přízemí sídla zkrachovalé pozemkové banky se odstěhovala téhož roku prodej na obuvy firmy Baťa, která si nechala blíže k náměstí v Rašince postavit nový prodejní objekt s typickými baťovskými prvky. V domě je se dodnes říká u smetanů, sídlila značka B plus B celých sedm let. Jedno ze zlatých obchodnických pravidel, že totiž člověk kupuje především očima, zafungovalo v pojetí Jaroslava Brouka spolehlivě. A tak se stalo, že si firma mohla dovolit v roce 1934 koupit plochu po zbořeném obchodě Friedricha Glogaua na rohu divadelní a široké ulice. Na ploše 247 čtverečních metrů dokázal autor projektu inženýr Karel Chochola Umístit do té doby ve městě nevídenou stavbu. Tento původně středoškolský profesor na stavební průmyslovce pojal objekt výrazně funkcionalisticky. Šest nadzemních železobetonových pater a jedno v podzemí vodorovné pásy širokých oken, 935 čtverečních metrů prodejní plochy kotelna, výtah, aranžovna, sklady, administrativní centrum v pátém odsazeném patře dva vchody. To vše pod jednou střechou. Není proto divu, že když byl dům 30. srpna roku 1935 slavnostně otevírán, v ulicích stála hlava na hlavě. Ostatně dodnes o tom svědčí veliká zvětšení na fotografie nad současným vchodem do broukárny. Dokonce byl o stavbě a jejím otevření natočen krátký dokumentární film, který firmě B B sloužil k úspěšné propagaci. Na předválečné úspěchy navázala obchodní akciová společnost hned v roce 1945. Jenomže ani jí se nevyhnul proces znárodnění, což se stalo v roce 1949. Tehdejší hodnota podle soudního odhadu představovala 6,7 milionů předválečných korun. V domě začal působit státní obchod a v roce 1951 zmizela také známá písmena B B, aby nepřipomínala úspěšnost firmy založené na tržních zásadách. Po léta neslo průčelí označení obchodní dům Vltavan, později pak Prior, dětský dům. V období 1983 až 1987 byl objekt zcela uzavřen pak částečně zrekonstruován, mimo jiné se řešilo, zda se ponechají poměrně opotřebované schody. A rok 1990 roky následující přinesly opět původní označení B plus B. A zase je to dům prodeje, byť v něm dnes sídlí řada různých obchodů. Znovu lidé chodí do broukárny, aby ulehčili svým peněženkám a uspokojili své nákupní vášně. Mnohým ani dnes nezevšednil pohled na možná trochu přísné linie Chocholovy stavby. Ten, ač rodem Plzeňák, narozen 1893 a popraven Němci v táboře v roce 1942, zanechal po sobě v českých Budějovicích velmi výraznou stopu. Jemu vděčí město například za objekt jeho české energetiky na Lanově třídě, za soubor obytných domů v Havlindě, za trilčův jest na Vltavě u Papíren. Ostatně i podstavec pod již neexistujícím legionářským sousoším plukovníka Švece, které v období 1928 až 1939 stálo v parčíku před hlavní poštou, byl chocholovým dílem. Na pomníku pracoval společně s autorem Sousoší legionářem Majorem Otakarem Birmou. Malé doporučení pro návštěvníky obchodního domu Brouk a Babka. Až půjdete ulicí Karla IV. kolem prvního sídla B plus B u Smetanu, zkuste si vybavit, co vše v tomto domě bylo v poválečném období. Jen připomeňme, že dům je asi zakletý pro bankovnictví. Vedle předválečné peněžní banky tam neslavně v 90. letech dopadla i Evrobanka a roku 2003 Unionbanka. A zkuste se třeba ze schodiště od protější Jeremiášovi koncertní síně podívat nahoru na rohovou střešní báň, Nad oválným oknem spatříte červenou plastiku hlavy s okřídlenou přilbicí. Co pak to asi je?